Vítejte u nového videa na druhém kanále. Dneska se společně podíváme na to, jak šílení teenageři reagují na to, když dostanou doživotí. Ještě rychle než začnem, mám tady Rubikovou kostku. Než ji složím, tak musíte dát odběr a like na tohle video. Můžem? Dobré, máte? Můžeme jít na to. Dostat doživotní trest vězení je tvrdý trest i pro dospělého, ale pro dospívající se může zdát nelidský. Tito teenageři jsou však horší než ďábel. Vítejte zpátky na našem YouTube kanálu. Jejich nedostatek lítosti, to je ještě děsivější. Ať už jsou tito teenageři prostě psychopati nebo posedlí démony, přimějí vás dvakrát si rozmyslet, zda nad nimi uronit slzu. Příběh TJ Lanea začíná v na první pohled idylickém městě Chardon ve státě Ohio, ale jeho raný život byl všechno, jen ne pokojný. Jeho otec, Thomas Lane Jr., byl častým návštěvníkem vězení, především za násilí na ženách, včetně Laneovy matky. Tato nestabilní rodinná dynamika vedla k chaotickému dětství mladého TJ. Jak se jeho rodiče potýkali se svými problémy, TJ byl nakonec poslán žít k prarodičům. Navzdory změně opatrovníků zůstaly jizvy z raného dětství. Studenti na střední škole v Chardonu popsali TJ jako rezervovaného a tichého jedince. Zřídka mluvil o svém bouřlivém rodinném životě a neměl mnoho blízkých přátel. Nebyl zapojen do žádných klubů ani skupin, což ho ještě více izolovalo od vrstevníků. TJ byl považován za neochotného žáka, což vedlo k jeho přeřazení do Lake Academy Alternative School ve Willoughby v Ohio. Dva měsíce před tragickými událostmi na střední škole v Chardonu zveřejnil TJ znepokojující zprávu na Facebooku. Příspěvek zněl: "Já jsem smrt a ty jsi život. Vždycky jsi byl jen pitomec. Teď pocítíš smrt, která tě nejen zesměšňuje, nejen pronásleduje, ale je uvnitř tebe. Krouč se a svíjej. Buď menší pod mou mocí. Záchvěvy v moru, který je mou kosou. Zemři." Béčigny zratohrozivá zpráva naznačovala temnotu, která v něm vřela, ale nikdo by si nepředstavoval hrůzu, která se brzy rozvine. Noční můra na střední škole v Chardonu začala ráno 27. února 2020. Asi v 7:30 ráno vstoupil TJ Lane do školní jídelny, kde se mnoho studentů shromáždilo před začátkem vyučování. Měl na sobě mikinu s nápisem Killer a vytáhl pistoli ráže 22 a začal střílet. Scéna se rychle změnila v chaos. Studenti křičeli a hledali krytí, zatímco Lane cíleně střílel na své spolužáky. Když střelba ustala, bylo zasaženo 6 studentů. 3 z nich, Russell King Jr., Demetrius Hewlin a Danny Palmatore, svým zraněním podlehli. Další 2 byli vážně zraněni a jedna studentka byla také zraněna. Když Lane prchal z jídelny, učitel Joseph Rizzi a trenér Frank Hall ho statečně zadrželi a zastavili řádění. Vystřeli z pušky. Několik střel. Bezprostřední následky byly scénou zlomeného srdce a zmatku. Záchranáři rychle dorazili do školy a komunita Chardonu zůstala v šoku a smutku. Květiny a památníky se rychle objevily před školou na počest ztracených životů a statečnosti těch, kteří zasáhli. Jak se vyšetřování rozvíjelo, stalo se jasné, že TJ Lane byl svědkem. Jeho znepokojující příspěvek na Facebooku před 2 měsíců nabral nový význam a otázky ohledně jeho motivů se začaly vynořovat. Ačkoliv někteří spekulovali, že byl terčem romantického rivala, Lane nikdy neposkytl jasné vysvětlení svých činů. Soud s TJ Lanem byl rychlý, ale jeho chování v soudní síni upoutalo národní pozornost. Na začátku Lane neprojevoval žádnou lítost za své činy. Na jeho odsouzení měl na sobě bílé tričko s nápisem Killer, což bylo podobné jako mikina, kterou měl během střelby. Jeho chování bylo vzdorovité a mrazivé. Oslovil rodiny obětí s vulgárními slovy, že... Tohle sice nepřeložil ten překlad, ale to asi ani nebudu radši překládat. Mimochodem, o tomhle týpkovi a asi o dalších, co budou v tomhle videu zmíní, už jsem dělal video i na hlavním kanále, pokud jste to viděli. Ale podle mě tady jako se dozvíte ještě další informace o tom, které jsem třeba v těch videích nezmínil, takže si myslím, že to bude i tak zajímavé. Soudní síň byla ohromena jeho zjevnou neúctou a absencí lítosti. Přestože se spekuluje, že Laneův motiv souvisí s romantickým rivalstvím, on své důvody u soudu nikdy neobjasnil. Soudce ho odsoudil ke 3 doživotním trestům, bez možnosti podmínečného propuštění, jeden za každého studenta, kterého zabil. No, u tohohle případu mi přijde hodně specifické, že ten TJ Lane jako vůbec neprojevil žádnou jako lítost, což jako většina těch teenagerů potom, co to udělají, tak si prostě uvědomí, jako co to udělali, ale tenhle týpek to prostě táhnul až do konce. Dokonce jim to dal těm rodičům sežrat i u soudu, což je jako úplně odporné. Ale co jsem předtím nevěděl, je to, že jako napsal na Facebook, myslím, to bylo nějaký ten příspěvek předtím,
což jako bych si myslel, že zrovna v Americe budou brát ještě jako seriózněji, nebo seriózněji, prostě vážněji, že? Ale jako tady se zdá, že když to napsal, tak to jako nikomu nepřišlo vůbec divné a nechali ho to udělat. Nevím, určitě si myslím, že se tomu jako dalo zabránit, když to napsal na Facebook několik měsíců předtím, než to udělal. Každopádně si myslím, že jako je to jako 90% všech těch případů chyba toho, že prostě vyrůstal, měl špatné dětství, prostě vyrůstal v rozrušené rodině a toho pak jako vedlo k tomu, co udělal. No. Myslím si, že to tady uvidíme i na dalších případech. I když to bylo neskutečně šokující, další teenager brzy pochopí, že trpělivost může vyřešit mnoho věcí. V lednu 2016 otřásl Memphis šokujícím a brutálním zločinem. Shelby Isaac, 19-letá dívka, stala ústřední postavou případu, který zanechal komunitu v nevěřícném úžasu. Oběťmi byly E.J. Tate, jeho přítelkyně Edwina Thomas a jejich nenarozené dítě. Jaký byl motiv za tímto hrozným činem? Spor ohledně vlasových příčesek. Shelby Isaac si koupila vlasové příčesky od Tate a Thomase, ale věci se vyhrotily, když chtěla vrácení peněz. Vyšetřovatelé zjistili, že Isaac si domluvila schůzku s párem pod záminkou, že problém vyřeší. Místo klidné diskuze, ale Isaac přišla ozbrojená pistolí. Schůzka se rychle změnila v smrtící konfrontaci. Obžaloba tvrdila, že Isaac útok plánovala, přesně věděla, co chce udělat. Vytáhla pistoli, natáhla ruku a začala střílet na pár a ukončila jejich životy i život jejich nenarozeného dítěte. Místo činu bylo strašlivým pohledem a komunita zůstala v šoku. Otisky prstů spojily Isaac s místem činu a svědci uváděli, že ji viděli s krví na oblečení a větším množstvím peněz krátce po vraždách. Proces se Shelby Isaac začal v listopadu 2017, což přitáhlo intenzivní mediální pozornost a zaplněnou soudní síň. Obžaloba byla odhodlána prokázat Isaacinu vinu a představila přesvědčivý případ založený na pevných důkazech a svědeckých výpovědích. Hlavní obžalobu vedl prokurátor Gavin Smith, který naléhal na porotce, aby uskutečnili spravedlnost. Ona užila jejich život. Vy máte práci. Udělejte ji. Uznejte ji vinou, prohlásil vášnivě. Obžaloba vylíčila sled událostí s důrazem na to, že Isaac útok předem promyslela. Předložili důkazy z otisků prstů, které umístili Isaac na místo činu a zanechali tak žádné pochybnosti o její přítomnosti během vražd. Svědci stáli před soudem a popisovali mrazivé detaily. Svědčili o tom, že Isaac měla krev na oblečení a větší množství peněz krátce po vraždách. Prokurátor Smith zdůraznil tyto body. Ví, že si vyhradila čas na to, aby vytáhla zbraň. Vzala si čas na to, aby natáhla ruku a namířila ji na tyto lidi. Obranu vedl právník Lauren Funches. Bránila se, že výpovědi svědků byly nekonzistentní a nespolehlivé. Tvrdili, že neexistuje přímý důkaz, který by Isaaca spojoval se střelbou. Když se podíváte na důvěryhodné a nezaujaté důkazy v tomto případě, nevedou k Shelby Isaac. Funches. Přes snahu obhajoby bylo důkazní břemeno žaloby ohromující. Porota pozorně poslouchala, když obě strany prezentovaly své argumenty, zvažovala důvěryhodnost důkazů a svědeckých výpovědí. Vrchol procesu nastal, když porota v listopadu vynesla svůj verdikt. Postavte se. Máme jednu z těch sladkých. Porota ho shledala nevinným. Druhá předvražda. Napětí v soudní síni bylo hmatatelné, když porota vrátila svůj verdikt. Shelby Isaac, 19-letá osoba, jež byla v centru tohoto tragického případu, stála před soudcem Jamesem Lamy. Když soudce začal číst verdikt, Isaacova tvář se dramaticky změnila. Sklesla hlavou, zjevně přemožena tím okamžikem. Byla jsem druhého stupně vražen. Měla jsem konfliktní AM1. Vyhlásila jsem se k osobě na porotě. Pan Murphy je u vašich dveří. Děkuji. Ať to Bůh nedovolí. Myslíš, děkuji, že jsi špinavá? Pane Foster, jste to vy, Virginie? Ano. Soudce Lamy oznámil, že Isaac byla shledána vinou ve dvou bodech obžaloby z vraždy druhého stupně za smrt E.J. Tatea, Edwiny Tate a Thomase a jejich nenarozeného dítěte. Když soudce pokračoval ve čtení verdiktů v dalších bodech, Isaac se zhroutila na podlahu. Po dobu nejméně 5 minut se zástupci snažili ji oživit, zatímco její rodina propukla v nářek plný bolesti. Emoční intenzita v soudní síni byla ohromující, někteří porotci také propukli v pláč. No já si myslím, že tam ty důkazy byly jako docela jednoznačné, tam byl docela dlouhý segment, kdy se o tom bavili, ale podle mě byla jako úplně jasné, že to udělala ona. Každopádně úplně nechápu, jak jako můžete někoho zabít kvůli blbým příčeskům, zabít 2 nebo vlastně jako 3 lidi s tím nenarozeným dítětem. A potom ještě u soudu se chovat jako takhle a dělat, jak vám to úplně zničilo život. Já úplně nechápu, jako co čekala. Každopádně mi přijde, že jako 30 let za vraždu 3 lidí je jako hodně málo. Ještě když
si to jako naplánovala předem, měla hodně času na to si to rozmyslet. I když mě docela štve tato reakce, když jako někoho zabila a pak se chová takhle u soudu. Prostě to přijme, ne? No každopádně mi to prostě přijde lepší než reakce od TJ Lanea, který byl v tom milovném případu. Ale to bylo už jako fakt extrém, to bude lepší asi každá reakce už. Tento mladík, který si myslel, že zabíjení je zábava, brzy pocítí plné důsledky svých činů. Zanencen v soudní síni panovalo napětí, když se soudkyně Rebecca Dallet z Milwaukee County Circuit Court připravovala vynést doživotní rozsudek. 19-letý Shondell Jackson, odsouzený za vraždu studenta University of Wisconsin Milwaukee, Jackson byl čiřivě odsouzený zločinec, který zastřelil někoho několik hodin předtím, než zabil Nathana Pottera ze stejného důvodu. Šlo o neoprávněnou smrt, byla to loupež. Ale soudci řekl, že si myslel, že se baví. Vzduch byl plný očekávání. Rodiny oběti i odsouzeného seděly na opačných stranách. Jejich emoce byly zřetelné a syrové. V průběhu soudu Jackson neprojevil žádnou lítost či smutek nad svými zločiny. Na soudce pálil nadávky a dokonce se usmíval na rodinu oběti, když byl vyváděn ze soudní síně. Dne 12. dubna 2010 byl Shondell Jackson přiveden zpět na soud pro své odsouzení. Když Jacksonova matka dostala příležitost promluvit, řekla, že o vraždě poprvé slyšela v televizi. Když jsem to viděla ve zprávách, dokonce jsem plakala. Řekla jsem si, ach můj bože, nedokážu si představit, čím ta matka prochází. Nikdy jsem netušila, že s tím máme dítě něco společného. Můj syn není monstrum. Není to monstrum. Při rozsudku se historie opakovala. Je to monstrum. Já chápu, že je to jako jeho matka, ale jako když někoho jenom tak zabije, tak to nemůže jako tvrdit tohleto. Sorry. Jackson se pokusil otočit k Potterově rodině. Byl zadržen zástupci, zatímco jeho rodina křičela, nadávala a urážela Potterovu rodinu. Soudce odsoudil Jacksona na doživotí bez možnosti podmínečného propuštění. A potřebu chránit komunitu, které se stejně jako pan Jackson obávám, být venku v komunitě. Postupuji k prvnímu stupni úmyslné vraždy a odsuzuji pana Jacksona k doživotnímu vězení bez možnosti podmínečného propuštění. Slova na chvíli zůstávala ve vzduchu těžká a konečná. Nastalo ohromené ticho a pak Shondell Jackson vybuchl. Na soudkyni Dalletovou vypustil řadu nadávek, jeho tvář zkroucená vztekem. Soudní síň upadla do chaosu, když se tři zástupci a detektiv milwaukeeské policie James Hutchinson vrhli, aby ho sklidnili. Za ním. Jackson se násilně bránil, jeho zuřivost byla neomezená. Strážníci s ním zápasili na zemi a snažili se ovládnout jeho mlátící tělo. Detektiv Hutchinson utržil na oči pepřový sprej, kterým Jacksona krotili. Jak byl Shondell Jackson potlačován, emocionální dopad na rodinu Nathana Pottera byl bolestivě evidentní. John a Dennis Potterovi se k sobě tiskli, slzy jim tekly po tvářích. Zármutek a bolest byly téměř nesnesitelné. Jejich syn, nadějný mladý student filmu, jim byl odebrán při nesmyslném násilném činu a nyní museli sledovat násilnou reakci jeho vraha. Přestože jeho reakce byla intenzivní, nebyl jediný, kdo ztratil kontrolu. Členové Jacksonovy rodiny v zadní části soudní síně začali po vynesení rozsudku nadávat Potterově matce a říkali: nenávidím je všechny, nenávidím je všechny. Další žena vykřikla: Bůh je soudce, zatímco Potterovi otevřeně plakali. Posměšky a urážky jen prohloubily smutek Potterových a soudní síň se proměnila v bitevní pole emocí. No, když jsem řekl, že asi nebude mít horší reakci než od TJ Lanea, tak nevím, jako tato je hodně podobná. Typek se jim tam prostě vysmal té rodině oběti, kterou zabil. Ale naštěstí v tomhle případě aspoň jako dostal adekvátní trest, než oproti té typce, co předtím dostala 30 let jako za vraždu 3 lidí. Tenhle aspoň dostal do životí, tak jako v pohodě, ale jako žádný trest, který by mu mohli dát, prostě není dostatečně jako silný. Ještě když prostě neukázal žádnou lítost, vůbec si neuvědomoval, co udělal, nebo asi si to jako uvědomoval, ale prostě je to psychovat úplný. Dne 19. ledna roku 2013 otřásla klidnou čtvrtí South Valley, Nové Mexiko, děsivá tragédie. 15-letý Nehemiah Grigo spáchal neuvěřitelný čin, který jeho rodinu a komunitu uvedl do šoku. Nehemiah, ozbrojený poloautomatickou puškou kalibru 22 a puškou typu AR-15, zavraždil svou rodinu. Jeho rodiče, Greg a Sara Grigo, a jeho tři mladší sourozenci, 9-letý Zephaniah, 5-letá Jael a 2-letá Angeline. Rodina Grigů byla ve své komunitě dobře známá. Greg Grigo, 51-letý, byl bývalým pastorem v církvi Calvary a sloužil jako kaplan pro hasičský sbor v Albuquerque. Jak Greg, tak jeho manželka, 40-letá Sara Grigo, byli aktivní ve vězeňské službě. Byli rodiči 10 dětí, včetně Nehemiaha, který byl 5. dítětem.
Noc vražd Nehemiah nejprve zastřelil svou matku, Sara, kolem půlnoci. Když se jeho mladší bratr Zefaniach probudil, Nehemiah mu řekl, co udělal, a pak ho také zastřelil. Pak šel do ložnice, kde jeho dvě mladší sestry plakaly, a obě zastřelil do hlavy. Po spáchání hrůzných vražd počkal Nehemiah Grigo na návrat svého otce, Grega, z noční směny v útulku pro bezdomovce. Když Greg dorazil kolem 5:00 raní, Nehemiah ho několikrát zastřelil puškou AR-15. Nehemiah, když teď byla celá jeho rodina mrtvá, jel do svého kostela a vzal s sebou pušky v dodávce. V kostele řekl Nehemiah své 12-leté přítelkyni, že jeho rodina zemřela při nehodě. Rodina, pastor, který cítil, že je něco špatně, se Nehemiaha zeptal na jeho otce. Nehemiah pak prozradil, že celá jeho rodina je mrtvá. Znepokojený pastor a penzionovaný detektiv z kostela se rozhodli, že Nehemiaha odvezou zpět k jeho domu. Cestou penzionovaný detektiv cítil, že něco není v pořádku, a zavolal na 911. Policie dorazila do domu Grigo a objevila děsivou scénu. Nehemiah byl zatčen a zadržen. Během výslechu se Nehemiah přiznal k vraždám a uvedl, že měl sebevražedné a vražedné myšlenky. Odhalil, že zbraně získal ze skříně svých rodičů a že jeho otec naučil jeho i matku, jak je používat. Nehemiah dokonce přiznal, že poslal fotku své mrtvé matky e-mailem své přítelkyni. Jeho původní plán byl utéct, zabíjet další lidi a zemřít v přestřelce s policií. Právní řízení v případě Nehemiah Griga byla složitá a zdlouhavá. Nehemiah byl původně obviněn ze dvou vražd a tří případů zneužití dětí, které vedly k úmrtí. Vzhledem k jeho věku v době činu byla značná debata o tom, zda by měl být souzen jako mladiství nebo dospělý. V říjnu 2015 se Nehemiah přiznal ke dvěma vraždám druhého stupně a třem případům zneužití dětí s následkem smrti. Soud zpočátku uvažoval o tom, že ho vzhledem k jeho věku a psychologickému hodnocení odsoudí jako mladistvého. V únoru 2016 soudce New Mexico Children's Court John J. Romero rozhodl, že Nehemiah je přístupný k léčbě a bude odsouzen jako mladiství. Toto rozhodnutí znamenalo, že Nehemiah, tehdy 18-letý, pravděpodobně bude propuštěn ze zařízení pro mladistvé, když mu bude 21. Toto rozhodnutí však napadla státní žalobkyně Bernalillo County Carrie Brandenburg. V srpnu 2019 soudkyně Alisa Hartová zvrátila rozhodnutí nižšího soudu s tím, že Nehemiah nebyl přístupný k léčbě nebo rehabilitaci v dostupných zařízeních. Odsoudila ho jako dospělého vzhledem k závažnosti jeho zločinů a počtu obětí. Nehemiah čelil trestu až 120 let vězení. Nakonec byl odsouzen ke třem doživotním trestům zároveň plus 7 let, které měly být vykonány po doživotním trestu. Musí si odpykat 30 let, než bude moci žádat o podmínečné propuštění. Během odsouzení Nehemiah Grigo stál u soudu a přednesl dojemnou omluvu. S očima plnými slz vyjádřil hlubokou lítost nad svými činy a nepředstavitelnou bolestí, kterou způsobil zbývajícím členům rodiny a celé komunitě. Omlouvám se za to, že jsem připravil naše město o tak přísné rodiče. Přál bych si, abych mohl vzít ještě více. Realita není. Ten překlad je jako dost zvláštní, to řekl přesný opak, ale dobře. Není pravda. Řekl Nim, že se z incidentu uzdravil a je připravený jít dál. Mám vás rád a chci pro vás to nejlepší. A cokoliv děláte, modlím se, abyste měli jediné. Tento strašlivý případ rozdělil rodinu Grigo. Jeho teta a strýc usilovali o to, aby dostal mladiství trest, zatímco jeho sestry a stát bojovali za jeho uvěznění. Stále však oceňoval svou tetu a strýce za jejich podporu a snahu dostat ho z vězení. Řekl, že bychom to tak neměli dělat od začátku, a tak se to nějak vrací k tomu, jak jste to udělali. A nainstaloval jsem Android verzi. Nicméně to, co řekl potom, jeho sestry velmi rozčílilo. Prakticky jsi byl druhým otcem. Ten otec, kterého bych si přál. Nehemiášovo prohlášení přimělo jeho sestru k slzám, než se vyřítila pryč. Jako v tomhle případě vůbec nechápu, jak nejdřív mohl dostat, kolik to bylo, 3 roky prakticky. Jako já chápu, že to udělal v 17, ale jako být v 17 souzen jako mladiství za vraždu celé své rodiny a dostat 3 roky mi přijde jako hodně neadekvátní trest, takže jako jsem rád, že to nakonec zvrátili a dali mu do životí. Ale i tak si myslím, že nevím, jako podmínečné propuštění po 30 letech
nevím, jestli bych mu to já osobně dal, ale zase si myslím, jako když tam říkali, sice by ta jeho rodina, ti jeho rodiče vypadali solidně, ale když tam jako říkali, že byl jeden z 10 dětí, tak si dokážu představit, že asi byl jako hodně zanedbávený těma rodičema, že se mu asi nedostávalo tolik pozornosti, když ten jeho otec byl asi hodně jako pracovitý, ten bych řekl, že moc času netrávil s rodinou a ještě když prostě měli 10 dětí, tak to je asi jako těžké se na každého zvlášť soustředit tak, aby měl jako dostatek té rodičovské lásky a všeho. Ale ještě jako moc nechápu tu jeho tetu a strýce, kteří jako i přes to všechno, co udělal, že zabil celou svoji rodinu, tak chcou, aby dostal jenom 3 roky. To. I kdyby to byla moje rodina, tak já prostě po tom, co zabije 5 nebo 6 lidí, nebo kolik lidí tam bylo, tak to bych jako s ním neměl žádné slitování, kdyby to byl můj bratr, jako. No, každopádně to je pro dnešní video asi všechno. Dejte mi vědět, který z těchto případů vám přišel nejhorší. Podle mě byl nejhorší ten TJ Lanford, ale ten Nehemiah Griggs, ne, to je tenhle. Jo, ten Jackson byl podle mě jako hodně blízko. Nevím, který z těch dvou je horší. Každopádně dejte mi vědět, co si myslíte vy. Dejte odběr, like, pokud jste ještě neudělali a vidíme se u dalšího videa.